Takže čus lidi, vítám vás do Big Games LP, ve zkratce do Big Games Let's Play. Vítám vás u dnešního videa Androvinky. Vidíte tady plochu YouTube. Vidíte? Já jsem si dneska pro vás připravil jednu dobrou hru, jmenuje se to Saibon Action. Je to Mario Cat, Mario kočka. A jako můžete si stáhnout, já vám to dám do popisku videa. Takže můžeme začít. Tady Powerbee SDL, no. Takže tady máme kočku. Jo. Nic. Ty vole, tak co to je? Budu si dělat nervy. Dobrá! Dobře! Vidíte tady ty šmejdy? Jo, máme! Ty vole, tak to sami tady vidíte. Hraju. Sám to dám do popisku videa, ale budete se u toho nervovat, možná rozbijete mobil. Já jsem už u tady ty do prdel, už u tady ty hry jsem rozbil mobil jeden. Serus. Do prdele. Seru. Jedu bombit. Hele, tak tady to jsem vám jenom ukázal. A můžeme končit. Takže se s váma loučí do Big Games LP. Čusák!